Servus! Dnes se vracíme z Tyrolských Alp směr Česká republika. Teď dopoledne se jdeme ale ještě podívat po pár obchodech Meierhofenu. No a než se dostaneme do Sedlčan, tak ještě jednu noc strávíme v Rakousku. Cestou Tyrolských Alp jsme se zastavili v hangáru 7, který leží u letiště v Salzburku. Kdo nezná hangár 7, tak pod videem najde link a tam si proklikněte a najdete celé video právě z hangáru 7. Určitě stojí za návštěvu. Poslední noc bydlíku, tak jsme strávili u obce Winkl. Ta se nachází mezi jezery Monze a Wolfgangze. Původně jsme chtěli sjet jenom z dálnice a přespat u jezera Monze, jenže žádné místo se nám nelíbilo, už byla tma, nic jsme nechtěli hledat, tak jsme pomocí aplikace dorazili sem, k Winklu. Našli jsme takovýhle parkovací místo, je to nějaký bývalý fotbalový hřiště, no a tady jsme strávili noc, byl tady klid, pohoda a dneska už zase vyrážíme směr Česká republika. Jestli se vám naše videotypy po rakouských Alpách líbí a chcete nás podpořit, tak si můžete třeba na našem webu www.kavanaklik.cz objednat praženou kávu, sypané čaje a tímhle způsobem nám pomoct při natáčení našich videotypů. My vám za to moc děkujeme. Naše týdenní putování s obytným vozem po rakouských Alpách je u konce. Během naší cesty jsme najezdili necelých 1300 km. Děkujeme vám, že jste cestovali ve vašich komentářích spolu s námi. Ahoj. Ahoj.